Jsem moc rád, že jsem byl pozvaný tady na tu konferenci s tím, že po mně organizátoři chtěli, abych řekl něco o Bitcoinu a privátním bankovnictví, protože to je něco, čemu se věnuju poslední dva roky. Tak uvidíme, bude to takový mix. Něco trošku o privátním bankovnictví, o tom, jak fungují regulace v bankovnictví, o tom, jak já bych si představoval fair bankovnictví. Pak dáme nějakou diskuzi, protože mě spíš zajímá, co vás zajímá, a budu se snažit vám odpovědět na všechny vaše dotazy. Na konci bude určitě prostor na to. Pro ty z vás, kdo mě neznáte, tak Bitcoiner jsem od roku 2013, to je 10 let už, samotno mě to překvapilo, když jsem dával dohromady tuhle prezentaci. Jsem zvědavý, co se stane za dalších 10 let v tomto odvětví. Mezi lety 2015 až 2019 jsem působil v paralelní polis. Dělal jsem tam program a různé konference jsme organizovali a tak dál, takže možná někteří z vás mě o tamtud znají. Ale v roce 2019 jsem o tamtud odešel a nastoupil jsem do Alzy, kde jsem dělal něco, co jsem do té doby nikdy nedělal, a to byla prevence finančních podvodů. Vlastně jsem v Alze nastavoval všechny platební metody tak, aby se tam nedalo platit kradenýma kartama, aby lidi nemohli zneužívat různý slevový schémata a takový prostě všechno, co se týkalo peněz. Alza na tom mohla nějakým způsobem tratit, tak já jsem v tom měl prsty, aby se to nedělo. To bylo super, mě se tam moc líbilo. V roce 2020 začal COVID. Skoro celá Alza, všichni lidi, kteří nějakým způsobem nebyli v kontaktu se zákazníky, tak se přesunula vlastně na home office. To bylo zajímavý hrozně, protože to byla moje první zkušenost vlastně s prací plně na dálku, kdy vlastně jsem do kanceláře vůbec nechodil. Byla to stejná zkušenost pro možná spoustu z vás, protože ve vašich firmách třeba jste taky přešli na home office. No ale ukázalo se to jako klíčový, protože v roce 2021 se mě ozval na LinkedInu nějaký rekruter, nabízel mě jako obvykle nějakou skvělou lukrativní práci v bitcoinové firmě nebo v kryptofirmě, a já jsem si říkal, ha, nějaký scam zase. A říkal jsem si, no tak uvidím, kdo to je. Dal jsem si s nima call, no a zjistil jsem, že je to Xapo Bank. Mě by zajímalo, kdo z vás zná Xapo Bank, kdo o nich někdy slyšel. No, moc rukou nahoře není. Já jsem je znal, protože jsem v Bitcoinu dostatečně dlouho na to, abych je znal, protože oni byli slavní kolem roku 2014 přibližně. Budu o tom trošku mluvit, co Xapo dělá. Nicméně, proč bylo klíčový to, že jsem v Alze dělal na home officeu během covidu? No, protože Xapo, tak to je práce jenom na dálku. A v té době já už jsem to měl vyzkoušen, že to pro mě není problém pracovat na dálku, takže jsem si říkal, proč ne, tak to zkusím. Kdybych tu zkušenost neměl, tak bych do toho možná nešel. Jenom bych řekl, že ačkoliv teď dělám primárně pro Xapo Bank, tak tato prezentace jsou moje názory, není to oficiální stanovisko Xapo Bank, jo. Budu mluvit hodně obecně i o bankovnictví jako takovým, jo, takže jenom abyste to nebrali, jakože zastupuju Xapo Bank. Každopádně, proč se v Xapo pracuje na dálku? No, protože office máme v Gibraltaru. Kdo neví, kde je Gibraltar, tak je to tady ve Španělsku u Gibraltarského průlivu. V Evropě to většinou lidi vědějí, mimo Evropu moc ne, protože Gibraltar je strašně mrňavý stát. Tohle je celý Gibraltar. Začíná to tím, že tady je státní hranice, tady je letiště. To je mimo jiné zajímavé, že když jdete do Gibraltaru, tak vlastně křižujete letiště, takže tam jsou zábory, a když zrovna nic nepřistává, nevzlítá, tak přejdete letiště a jste v Gibraltaru. Většina gibraltarského poloostrova tak je taková hora, na který toho moc není, takže celý Gibraltar si můžete prohlídnout na kole za jeden den. Je to takový pěkný stát, no ale moc kanceláří se tam nevejde, takže tam jsou firmy registrované, ale vlastně spoustu lidí, kteří pro ně dělají, tak mají po celém světě.
Tohle je ta hora Gibraltarská, pověstná. Takže tohle je skoro celý Gibraltar. Jo? To jsem na konci Gibraltaru, tady je vidět město dole a tamhle to už je Španělsko. Mimo jiné ještě jedna zajímavost, a už o Gibraltaru nebudu mluvit. Žijou tam opice, což v Evropě není moc běžný. Takovouhle značku asi moc v Evropě nepotkáte. Tak opice tam jsou běžně k vidění, když tam někde pojedete na výlet. Tak, jak jsem se vás ptal na to, kdo zná XAPO, tak tohle je logo, který mělo XAPO někdy v roce 2014, když právě uvedli první bitcoinovou debetní kartu, což bylo v té době naprosto revoluční, protože jste mohli mít klasickou platební kartu, platit s ní kdekoliv po světě, kde máte terminál na platební karty. A měli jste k tomu bitcoinový účet a ty bitcoiny se vám v moment té platby převedly na tu lokální měnu a provedla se platba. Od té doby se XAPO trošku vyvinulo, změnily se loga a hlavně ta platební karta, kterou XAPO tenkrát mělo, tak ji vydávalo skrz nějakou partnerskou firmu, ta se jmenovala Wavecrest. No a Wavecrest přišel o licenci na vydávání platebních karet, kterou měl od Visa. Takže tím ten produkt skončil. No a XAPO přišlo na to, že to asi nebude úplně fungovat s takzvanou e-money licencí, což je to, co má většina různých bitcoinových burz a podobných biznisů. Nejsou to banky, ani XAPO nebyla banka. No a proto si zažádali vlastně o bankovní licenci na Gibraltaru, tu získali. Dneska ten produkt vypadá už trošku jinak. Tady mám takový krátký video, kdy vlastně dřív, tím, že XAPO nemělo tu bankovní licenci, tak nemohlo vlastně vydávat svoje vlastní platební karty. A tím, že teď má bankovní licenci, tak může vydávat svoje platební karty, není závislý na nějaký další entitě, která může kdykoliv skončit. A ono je to docela běžný, že vlastně tady ty firmy, které vydávají platební karty pro rizikové biznesy, jako jsou ty, které jsou napojené na kryptoměny, tak končí docela často, takže tyhle produkty většinou nemají dlouhou životnost. Proto jako vydávat si tu kartu sám je strašně výhodný. Jak už jsem říkal, XAPO byl založen v roce 2013, ale je tam jeden jako zajímavý a docela důležitý fakt, a to, že XAPO založil Vences Casares z Argentiny. A je to zajímavý proto, protože Argentinci mají jako naprosto unikátní zkušenost s tím, jak špatně může fungovat finanční systém. Tam je zcela pravidelné to, že lidi přicházejí o peníze skrz inflaci. Teď je tam inflace, já nevím, 100% nebo něco takového, takže tady na našich 10-15% to je nic. On sám má tu zkušenost, že vlastně jeho rodina za jeho života už dvakrát přišla o veškeré úspory. No a když zjistil vlastně, že existuje něco jako Bitcoin, který vlastně má předvídatelnou monetární politiku, to znamená, bude ho omezen množství, tak si říkal, to je cesta, jak vlastně zabránit tomu, aby se tohleto komukoliv na světě znovu stalo. A založil XAPO Bank a řekl si, že prostě rozšíří Bitcoin prostě mezi všechny a pomůže lidem bezpečně držet Bitcoin. A tu bankovní licenci potom XAPO získalo v roce 2021 a získalo vlastně dvě licence. Jedna je pro XAPO Bank a druhá je pro XAPO VASP. VASP to je Virtual Asset Service Provider. Což je zajímavý, protože to je vlastně licence pro business s kryptoměnama. A Gibraltar vlastně, proč vlastně Gibraltar, jo? Proč tu licenci získávat v Gibraltaru? No protože oni mají vlastně ten regulatorní systém dostatečně pokročilej, nebo v té době ho měli dostatečně pokročilej, aby vydávali takovýhle licence. Moc firmám tu licenci nedali, nicméně XAPO je jedna z nich a díky tomu může vlastně nabízet jak dolarový účty, tak bitcoinový účty. A oboje je to v jedné aplikaci, takže to, že má nějakou duální licenci, to vůbec nepoznáte. Zajímavý je, že je to první banka, která nabídla Lightning Network a stablecoiny USDC, USDT. To žádná banka dosud neudělala, myslím si, že od té doby to taky zatím žádná ještě neudělala, asi dlouho neudělá, protože na to
prostě nemají ty licence, nemají na to dostatečně přátelského regulátora, aby si to mohli dovolit. No, to by byl takový rychlý úvod ke XAPu. A teď ještě se vrátím k tomu, že vlastně pracuji na dálku a co to vlastně jako znamená, jo? Když XAPO je globálně distribuovaná firma, jo? To znamená, dělají pro ní lidi z celého světa, ale nemají žádnou kancelář. Jako je jedna kancelář na Gibraltaru, ale moc lidí se do ní nevejde. To znamená, všichni pracují na dálku a teď je důležitý si říct, jak to vypadá, jo? Protože v době, kdy se všichni přesunuli na home office, tak já musím říct, že v Alze to teda fungovalo skvěle, protože tam se dbalo na to, aby lidi doma jako opravdu měli pracovní místo, dva monitory, klávesnici, myš a tak dál, a ne, že prostě jsou s notebookem na gauči a polovinu dne spějí. Jo. Ale v hodně firmách to tak bylo, že ty lidi prostě žádné pracovní místo neměli. Jenomže v XAPu, tím, že jako není alternativa, tam prostě lidi dělají všichni na dálku, tak se počítá s tím, že z domova se pracuje stejně profesionálně jako z kanceláře a je to tomu uspůsoben. To znamená, nevypadá to takhle, když omylem zapnete webkameru během konferenčního kólu, ale skutečně jako lidi na těch kólech jsou, mají zapnutý kamery a pracujou. Jo. A proč o tom mluvím? V době, kdy začal COVID, tak pro XAPO se vlastně vůbec nic nezměnilo. Pracovali dál, tak jako byli zvyklí do té doby. A zajímavé bylo, že Wences v té době vlastně šířil takový návod, vlastně, který XAPO používá, jak si nastavit domácí kancelář pro práci z domova, a všem velkým firmám vlastně to sdílel a XAPO vlastně učilo ostatní firmy, jak pracovat na dálku v té době. No a pak jsou věci, které se spousta z vás už zná, jo, to znamená, není tam žádná pevná pracovní doba, pracujete, kdy chcete, ale pracujete. To znamená, očekává se nějakých 8 hodin denně. Blbý je, že se musíte vypořádat s tím, že vaši kolegové pracují z různých časových pásem, takže já třeba pracuji s lidmi, kteří jsou převážně v Jižní Americe, takže začínám dost často pracovat později a končím třeba po 8 večer. Nerespektují se žádné svátky lokální, protože každý má svátky jinak. A nebylo by to úplně fér, kdyby třeba Francouzi polovinu roku nepracovali, protože mají každý druhý den svátek. Takže je tomu uspůsoben to, že každý má prostě nějaký počet dní volna, který si může vybrat. Pokud chce mít na svátek, včetně Vánoc a takových svátků volno, tak prostě si vybere jeden z těch dnů volna. Dvakrát ročně se ten tým schází někde po světě na to, aby pracoval vlastně společně, aby se ty lidi taky trošku viděli a poznali. Není to pro každýho. To je vám asi jasný, někomu home office vyhovuje, někomu ne, někdo potřebuje prostě kontakt s lidma na denní bázi, někde u kafíčka v práci, někdo ne, někomu vyhovuje prostě pracovat a pak jít někam s přáteli mimo práci. Co já tam dělám v XAPu, tak já spadám do oddělení compliance, což je oddělení, který řeší všechny možné regulace a soulad s nima. S tím, že já ale regulace neřeším, protože já jsem součástí týmu Anti-Financial Crime, což je právě prevence finanční kriminality. A to můžeme zase hodně podob. Hned vám řeknu, jaký ty podoby jsou. Já dělám fraud prevention. To znamená, já dělám vyloženě podvody, ať už od našich klientů vůči vnějšímu světu, to se naštěstí moc neděje, anebo z vnějšího světa vůči našim klientům. Takže když někdo se snaží naše klienty oskemovat, nebo se jim snaží vyhackovat účty a tak podobně, tak já pracuji na tom, aby se to nedělo. No, tohle mě vlastně dává takovou unikátní zkušenost s tím, že vidím do těch regulatorních požadavků vlastně pro banky a vidím do těch procesů a chápu, proč vás vlastně banky otravujou. Spoustu lidí to štve, jo, když se jich banka ptá na nějaké věci, jako odkud vzali nějaké peníze a proč je někam posílají a tak, jsou na to naštvan. Tak já se vám tady pokusím v rychlosti vysvětlit, proč se to děje. Banku zajímá jedna hlavní věc, a to je, potřebuje si být jistá, že neděláte nic nelegálního. To je všechno.
nic víc ji nezajímá. Jo? Co děláte, to nás nezajímá. Ale musíme vědět, že to, co děláte, je legální. A existuje k tomu spousta zkratek a procesů, tak si je tady rychle projedeme, abyste chápali, co banka vlastně dělá. KYC, to je takový zlý slovíčko v kryptoměnové komunitě, to je Know Your Customer, to je vlastně identifikace toho člověka. Jo, banka potřebuje vědět, koho má jako toho svého klienta a potřebuje vědět, že ten člověk třeba není nějaký známý terorista nebo něco takového. Takovým lidem se účty neotvírají většinou. Pak dělá takzvaný due diligence a enhanced due diligence a to je to, že se snaží o vás něco zjistit. Jo, nějaký váš profil toho, jaký máte majetek, kde jste ho vzali, jak se asi dá očekávat, že budete ten účet používat a tak podobně. Některé věci může zjistit ta banka sama, některé sama nezjistí a proto se vás na ně ptá. A někdy se může stát, že třeba vaše chování úplně neodpovídá tomu profilu, který si ta banka myslela, že máte, a pak právě nastupuje to enhanced due diligence, kdy se vás doptává na další věci. S tím souvisí tady SOW, to je Source of Wealth, to je zdroj nějakého vašeho majetku, a Source of Funds, to je zdroj nějakých konkrétních peněz, které jste třeba vložili do banky. Dost často se na to banka ptát nemusí, ale pokud jako deklarujete, že váš majetek je 100 000 korun a pak vložíte do banky milion, tak se vás nejspíš banka zeptá, jako, hele, a kde jsi dal ten milion, jako, když jsi říkal, že máš 100 000. No. Takže to jsou pak ty otravné otázky, kde lidi jsou naštvaní a stěžují si na Facebooku, jako, a banka se mě tady ptá, kde jsem vzal peníze, co jim potom, já jim to říkat nebudu a tak dál. S tím já jim to říkat nebudu, pak souvisí jedna zajímavá věc a to je non-cooperative behavior. A to je to, když banka se zeptá, kde jste vzali nějaký peníze, vy jí neodpovíde a řeknete jí, ať si naserou. Tak to se bere jako negativní znak a je dost možný, že pak to jako postoupí dál a bude se to řešit jako s nějakým regulátorem, jakože tady máme klienta, který jako se chová jinak, než odpovídá jeho profilu a odmítá nám jako sdělit vlastně zdroj svých prostředků a tak dál. A celý to souvisí s tím, že ta banka musí dělat takzvaný AML, Anti-Money Laundering, CFT, to je Countering Financing of Terrorism, a CFP, Countering Financing of Proliferation. To jsou, tohle je praní špinavých peněz, tohle je financování terorismu, tohle je financování zbraní hromadného ničení. To znamená chemické zbraně, biologické zbraně, jaderné zbraně a tak dále. What the fuck, prostě těch zkratek je hodně. takže tohle jsou procesy, které ta banka jako musí dělat a tohle to jsou nástroje, kterými vlastně toho dociluje. V kryptobiznesu do toho ještě zapadá další nástroj, a to jsou různé firmy, které poskytují nástroje na analýzu blockchainu, například Chainalysis, asi nejznámější, možná nechvalně nejznámější. A to je takový nutné zlo. Jo. Kryptoměnový biznesy prostě protahují veškeré transakce, ať už depozity nebo výběry, skrz takovýhle analytický software, který jim říká, vlastně, jaká je expozice ty transakce vůči různým entitám, ať už jsou to legální biznesy, třeba jiné burzy a tak podobně, nebo jsou to třeba nějaké adresy, které jsou asociované právě s financováním terorismu a tak podobně. Hodně lidí si myslí, že udělají CoinJoin nebo nějaký jiný způsob mixování coinů, aby vlastně anonymizovali ten původ těch prostředků a že to bude v pohodě, že prostě pak můžou poslat na tu burzu cokoliv. Ale já se vrátím k tady tomu. Nás to nezajímá, jo? Jako jestli jste to zmixovali nebo ne. Pokud to zmixujete a ta banka z toho nepozná, vlastně, odkud ty peníze jsou, ještě v horším případě, pokud je tam nějaká expozice vůči právě nějakým jako špinavým coinům, no tak se vás zeptá ta banka, odkud ty prostředky jsou, bude chtít nějak jako prokázat ten původ prostředků a tak dál. A je to vlastně nakonec úplně jedno, že jste to zamíchali, protože stejně se budete muset stíknout do naha a říct prostě, odkud ty peníze jsou. Hodně lidí si myslí, že pošlou prostě zamíchané coiny na nějakou burzu nebo banku nebo někam
A že když se ta entita vlastně zeptá, jako, co to je, to jsou zmixované coiny, prostě, kde jsi vzal, tak že oni řekou, sorry, tak mě to pošlete zpátky a že nebudou muset odpovídat na ty otázky. Tak to ale jako nefunguje, jo? To je hrozně naivní pohled, který má spousta lidí, jo? Že to zkusej a prostě když tak si to vezmou zpátky, ty coiny. No, kdyby to tak fungovalo, tak máte lidi, kteří financují terorismus, budou chtět převíst ty coiny na dolary, tak to pošlou na nějakou burzu a ta burza řekne, no to jsou ale tady bitcoiny z financování terorismu. A ten terorista řekne, sorry, tak mě to vraťte. Tak to nefunguje prostě. Ta banka ty peníze zadrží a bude prostě po vás chtít ty informace o původu prostředků a tak dál. A pokud na to jako neodpovíte uspokojivě, tak vám ty peníze nejspíš nevrátí. S tím zase souvisí právě to non-cooperative behavior, prostě řešení není to, že odmítnete ty informace poskytnout. Tak, to je jako obecně jenom nějak k té mý práci, co jsem si říkal, že by pro vás mohlo být zajímavý. No, to už je pak vlastně na tom regulátorovi toho trhu. Jo, to znamená, ta banka ty peníze zadrží a čeká vlastně, co jí řekne regulátor, že s těma penězma má udělat. Jo, takže na to jako není univerzální odpověď, jo, můžou ležet prostě někde potom i jako na nějakém účtu státním, že jo, je spousta coinů na světě, které jsou právě tady tím způsobem zabaveny. A potom jako časem třeba, to je možná zajímavý vlastně v návaznosti na tady ten dotaz, že pak jsou třeba aukce nějakých zabavených coinů, jo, takže to jsou coiny, které jako smrdějí, protože byly použitý na nějakou zlou činnost, ale potom najednou stát prostě udělá aukci, ty coiny prodá a už je to v pohodě. Už jsou to coiny z aukce a ty už nesmrdějí. Jo. Takže takhle si přivydělávají, no, některé státy. Vrátím se trošku zpátky obecně k tomu bankovnictví a k tomu, co vlastně dělá XAPO, o co se snaží. A to je fair bankovnictví. A je to hrozně zajímavé, protože to je něco, co podle mě už úplně vymizelo z toho trhu. Je hrozně málo bank, který by dělali něco, čemu já bych řekl fair bankovnictví. V Čechách jsme si třeba hrozně zvykli na to, že vedení účtu je zdarma. Myslíte si, že ta banka jako to pro vás dělá zdarma? No nedělá, že jo? Na něčem vydělává. A teď, co jsou ty oblasti, na kterých vydělává? Tak můžou to být nějaký transakční poplatky. Dneska v Čechách, že jo, převod v korunách je typicky zadarmo. Zahraniční převody už tolik ne. Asi podle mě fair je mít transakční poplatky hodně nízký, někde na úrovni variabilních nákladů. To znamená, tu banku to něco stojí, nějaký drobáky, a asi jako nechce úplně dotovat lidi, kteří prostě budou dělat 200 transakcí denně, že jo, tak by na tom jako tratila, záleží na tom business modelu, ale měly by být asi jako docela nízký ty poplatky. Když říkám na úrovni variabilních nákladů, tak tím myslím, jako to jsou nějaký halíře, koruny nebo něco takového, ne 100 koruny a tak. Zajímavá věc jsou takzvané spready u směnných kurzů, což je právě to, čím české banky třeba hrozně rády financují vlastně ty svoje produkty zdarma. A to je to, že oni vám řeknou, dáme vám platební kartu, to je zdarma, vedení účtu je zdarma a po celém světě prostě platby zdarma, výběry z bankomatů zdarma a tak dál. Ale ona vám ta banka dá tak strašně špatný směnný kurz, že si to vezme zpátky prostě ze všech těch plateb, protože vy platíte z korunového účtu v zahraničí, ona vám to převede nějakým svým kurzem a na tom si prostě nabere nějakou svoji marži. Férový je, aby ten kurz byl blízko interbank rate, což je ta nejvýhodnější sazba, kterou používají banky mezi sebou. Takovou sazbu vám nabídne leckterá digitální banka dneska. XAPO je jedna z nich. Další věc ještě u těch karet, když zůstanu, tak je to cashback, protože když vy platíte tou kartou po světě, tak banka z toho dostává takzvanou interchange fee. Jo, to je něco, co jí zaplatí typicky ten obchodník, kde zaplatíte platební kartou. To já mám
tu zkušenost právě, že jsem to viděl z obou stran, jak z banky, tak, tak od obchodníka, když jsem dělal u Alzy, tak to je podstatná část toho vlastně, co Alza nebo jakýkoliv jiný obchodník prostě dá za tu platbu kartou, tak je to interchange, která jde vlastně vydavateli té karty. A tady se nabízí otázka, podělí se s váma ta banka o ty peníze, nebo si je nechá celý? Jo, takže asi je fair, aby vám dala nějaký cashback. No a další věc jsou úroky. Zase prostě máte účty, kde je vedení zdarma a banka vám na nich dá nulový úrok, ale obzvlášť dneska, kdy úrokový sazby u centrálních bank jsou jako docela vysoko, tak je to takový trošku divný, ne? Že vám leží peníze v bance a nedostanete žádný úrok. Takže zase jo, je fair prostě, aby se ta banka o to podělila. Jenom jako u XAPA prostě ten cashback je zajímavý hlavně v zahraničí, mimo Evropu, tam je někde asi 1% nebo něco takového. A úroky třeba na dolarovém účtu jsou 4,1% momentálně. Jo, a je to o tom, že XAPO to nijak nedotuje, ale prostě se podělí s těma svýma klientama o to, co stejně dostane za ty prostředky od své centrální banky. Za to všechno pak ale platíte nějaký poplatek za vedení. Jo, a je na vás, že jo, jak vy ten účet využíváte. Jo, u XAPO je to $150 třeba. Ale já o tom budu mluvit, že stejně XAPO Bank pro vás není, protože si tam účet neodevřete, takže to je spíš jenom pro zajímavost ty čísla. XAPO vlastně chce dělat všechno tohleto, nebo už dělá, a jeho nějakým hlavním cílem je ochrana majetku a jeho zhodnocování. Jo, to znamená nejenom to, že vám ležejí ty peníze v té bance, ale taky nějakým způsobem rostou nebo minimálně se chránějí před znehodnocením. VIP servis, transparentní ceník a hlavně ten duální systém prostě dolarového a bitcoinového účtu. Ta motivace tam je jasná od toho zakladatele, od Vencese, jo, že prostě bitcoin je ta nejsilnější měna na světě a dolar je ta druhá nejsilnější ta státní fiatová měna. S tímhle s tím vším, s fair bankovnictvím, souvisí ještě půjčky a frakční bankovnictví. Většina bank, když vy tam vložíte peníze, tak ty peníze vezme a obratem je půjčí někomu dalšímu. A v té bance vlastně zůstává jenom hrozně málo z těch peněz, které jsou tam vloženy. A tomu se říká frakční bankovnictví. A co to způsobuje je, že když si hodně lidí chce ty peníze vybrat, tak pokud je jich víc, než kolik je těch peněz v té bance, tak se tomu pak říká takzvané jako bank run. A ta banka nemá vlastně peníze na to, aby vyplatila ty výběry. Tím se to ještě zhorší, protože pak jako se to rozkřikne, že ta banka nemá peníze a nedovoluje výběry, takže už si chtějí vybrat všichni. A v tu chvíli ta banka vlastně zkrachuje kvůli své likviditě, protože prostě nemá ty peníze na to, aby uspokojila všechny výběry. No. A to je něco, co jsme zažili vlastně teď přednedávnem v USA, kdy zkrachovala vlastně spousta bank právě z tady toho důvodu, že na ně lidi udělali takzvaný bank run. Možná jste zaznamenali Signature Bank, Silvergate Bank, Silicon Valley Bank. Zní to jako, že regulátor zapíchnul prst do abecedního seznamu a všichni, co začínali na SI, tak ty skončili. Zajímavý na tom je to, že XAPO Bank používalo Signature Bank i Silvergate Bank jako svoje korespondenční banky. A díky Silvergate Bank vlastně XAPO poskytovalo mezinárodní převody v dolarech. A ve chvíli, kdy Silvergate Bank skončila, tak tohle to skončilo taky. To je jako docela problém pro banku. Takže to jsme samozřejmě nějakým způsobem museli vyřešit. A tady je dobrý si říct, jak to vlastně s dolarem funguje. Všechny dolary, který, i když vy je máte v České republice v nějaký bance, tak jsou stejně uloženy v USA. A takhle to funguje s většinou státních měn. Ty peníze prostě zůstávají uvnitř toho státu v takzvaných korespondenčních bankách. To znamená, když vy si uložíte dolary třeba v ČSOB, tak ty dolary nejsou v Čechách v ČSOB. Oni jsou u korespondenční banky v USA. A takhle to funguje prostě se všema.
Jo, i ty velký banky, které fungují globálně, tak mají třeba aspoň pobočku v USA, která drží ty dolary. Jo. A abyste mohli vlastně s těma dolarama disponovat, tak prostě vždycky musíte mít korespondenční banku, pokud chcete mít banku, která poskytuje depozita v dolarech. No, XAPO má samozřejmě další účty, kde může držet depozita v dolarech, ale nemá účet, vlastně, ze kterého by mohla posílat dolary skrz SWIFT jako pro svoje klienty. Jo. A to zní jako velký problém ve chvíli, kdy máte produkt, kde máte dolary a bitcoiny, dolary je prostě polovina toho produktu, ale on je to problém jak kde. Jo. Třeba v takové Argentině, budu se jí držet takhle, protože zakladatel je z Argentiny, tak nějaký SWIFT a platební karty, ty jsou tam úplně k ničemu, protože ve chvíli, kdy je použijete, tak budete třeba 50% zdaněn. Jo, oficiální kurz mezi dolarem a argentinským pesem je úplně tragický. Jo, většina lidí používá černý trh v Argentině. Ale musí používat peso. Oni vlastně všechny jejich bankovní účty jsou hodně monitorovaný, takže se jim blbě utíká do nějakého dolaru. Jo, oni jako můžou držet nějaký omezené množství dolarů, ale je to nějak hrozně málo. Já teď nevím, jestli je to asi 200 dolarů měsíčně nebo něco takového. Takže moc dolarů si nasyslit nemůžou a typicky to pak funguje tím způsobem, že na černém trhu si směnějí peso na dolary a držejí prostě cash někde doma v matraci. Jo. Takže nějaký mezinárodní převody skrz SWIFT, to je jako vlastně nezajímá. Jo. Takže ten produkt jako přišel dočasně o převody dolarů, ale vlastně to možná v tom cílovém trhu jako úplně nehraje roli. No, je to tak, že vlastně ten americký regulátor se snažil zakleknout na krypto a ve výsledku spíš jako mu zkrachovalo pár bank v tom tradičním bankovním systému a možná, že se to bude šířit ještě dál, to se uvidí, ale ten kryptotrh, tak ten se s tím nějakým způsobem jako vypořádal. A když budu zase mluvit o té naší zkušenosti, jak jsme se s tím vypořádali my, tak jednak se SWIFT dá nahradit nějakýma systémama, které jsou v tom fiatovém světě, to znamená se státníma měnama. U nás je to třeba Faster Payment Service, což je systém pro převod Liber, nebo SEPA Instant, která je pro převod EUR. A teď si možná říkáte, ale když tam máte jenom dolary a bitcoiny, tak jaký eura, jaký libry? No, funguje to tak, že zase my používáme interbank rate na převody do cizích měn, to znamená, vy sice vybíráte z dolarového účtu nějaký eura nebo libry, ale je vám to úplně jedno, protože dostanete prostě skvělý kurz, jo, který vám žádná jiná banka skoro nedá. Samozřejmě ten SWIFT a dolary, tak to je nějaká dočasná věc. Není to tak, že by si XAPO řekl, tak SWIFT nebude. No jako bude, ale získat novou korespondenční banku je prostě běh na dlouhou trať relativně, takže to chvíli bude trvat. No a do té doby ale samozřejmě naši klienti chtějí převádět dolary. No a my máme jedno skvělé řešení, které tady před nějakou dobou ještě nebylo, a to jsou stablecoiny. A u nás je to USDC, to je stablecoin vydávaný Circle, a pak USDT, to je Tether. A oba dva ty stablecoiny my jsme vlastně naimplementovali, umožňujeme lidem jak depozita, tak výběry ve stablecoinech. A je zajímavý, že je to vlastně lepší služba než ten SWIFT a mezinárodní převody klasického dolaru, protože to funguje 24/7, je to hrozně rychlý, je to vlastně relativně levný, SWIFT jako není moc levný. A na těch cílových trzích, na kterých XAPO míří, tak je to vlastně víc uvítan než nějaký SWIFT. Jo? Třeba v té Argentině, jak jsem říkal, SWIFT je úplně k ničemu. USDC, USDT, to už je zajímavější. Jo? A je spousta trhů, prostě, ze kterých k nám začaly týct peníze od té doby, co jsme zavedli vlastně podporu pro stablecoiny. Tak je zajímavý to sledovat. A důležitá je jedna věc,
že my sice podporujeme USDC a USDT, ale je to zase tím způsobem, že vy, když uděláte depozit USDT nebo USDC, nebo když uděláte výběr, tak se to hned převádí do normálního dolaru. To znamená, vy nejste vystaven tomu riziku, jo, že třeba USDC, že jo, mělo ten problém, když právě zkrachovala Silicon Valley Bank, myslím. Myslím, že to měli v Silicon Valley Bank, ty většinu těch svých dolarů. Tak došlo k takzvanému depegu, to znamená, že ten stablecoin už nebyl jednak jeden s dolarem, ztratil hodnotu. Ale to u nás vlastně bylo úplně jedno, protože ve chvíli, kdy uděláte ten depozit, tak vy držíte dolary, nedržíte USDC. A naopak, když děláte výběr, tak zase prostě v té chvíli se to teprve převede do toho stablecoinu, pak už je to na vás samozřejmě, co si s tím uděláte. Takže za mě super služba, jak se s tím vypořádat. A je prostě pěkný, jak vlastně ty kryptoměnové systémy fungují líp než ten tradiční bankovní systém. A že vlastně to, že regulátor trošku jako zaklekne na ten trh, tak tím spíš jako urychlí tu inovaci a ten odklon od toho tradičního systému, protože lidi zjistějí, že platbu, kterou předtím jako nemohli udělat o svátcích nebo tak něco, tak najednou ji udělat můžou, proběhne hned. Aha. Počkejte, můžu poprosit vás? To je kvůli záznamu. Jestli ta směna USDC za USD probíhá na burze nebo kde? U USDC má XAPO přímo partnership se Circle, což je ten vydavatel toho coinu. Díky tomu vlastně můžeme garantovat kurz 1:1, jo, takže není to na burze. USDT je na burze. To si nemyslím, že můžu říkat. Tak. No a jak jsem říkal, pěkně jsem vás navnadil, jak XAPO Bank je fair banka, a že je to super produkt prostě a děláme zajímavé věci, tak pro koho to není? No, není to pro rezidenty Evropské unie a USA. USA jsme opustili v roce 2021, protože odmítáme splňovat všechny ty regulace, které oni tam mají. A hlavně to není náš cílový trh, protože vlastně jako nabízet dolarový účet pro Američany jako není moc zajímavý. Jo. Mají jiné řešení a pro nás jsou zajímaví ty lidi, jejichž jako bankovní systém nefunguje moc dobře. Jo. Pokud máte bankovní účet ve vyspělý zemi a věříte svý bance i vládě, tak to pro vás asi taky není, jo, protože proč? Prostě máte účet, který funguje dobře. A pokud děláte v kryptoměnách self-custody nebo prostě nemáte rádi KYC, tak to pro vás taky není, jo, protože je to prostě banka, to znamená KYC dělá, je to custodial, to znamená, když tam máte nějaký peníze, tak je prostě za vás drží a spravuje ta banka. A to je v pohodě. Já si myslím, že pokud lidi jsou technicky zdatní, tak by měli dělat self-custody, měli by se vyhýbat KYC, ale ne všichni to zvládnou, takže jako pro každýho to, co mu vyhovuje, že jo. Takže pokud jste jeden z tady těch lidí, jo, kdo si zapamatoval svůj bitcoinový seed, prostě odmítáte používat jakýkoliv služby, kde po vás chtějí být jenom vědět vaši přezdívku, tak pro vás to není. Pro koho to je naopak? Tak jsou to digitální nomádi, jo, mimochodem, to jsem právě chtěl říct tady, nevím, jestli Palo tady asi nesedí teď, Palo Lupták, ale tady na konferenci je, myslím, že tady mají nějakou přednášku. Samozřejmě jako i lidi z Evropské unie a z USA to můžou vyřešit emigrací. Jsou lidi, kteří vám s tím rádi pomůžou, jo, abyste utekli třeba do Paraguaje. A když máte paraguajskou rezidenci, tak pak samozřejmě XAPO je pro vás v pohodě a můžete si ho založit. Takže to jsou ty digitální nomádi, kteří utekli ze své domoviny v Evropské unii a mají rezidenci někde jinde. Nebo globální oportunisté, jak rád říká Pavel Lupták, bitcoineři, kteří už si prošli KYC, chtějí dělat fiat platby, používat platební kartu, ale banky je nenávidí. Jo, a to je strašně častý případ. I v České republice se to děje. Prostě vyberete peníze z burzy, pošlete si je na bankovní účet a banka vám za chvíli napíše dopis, že
bohužel vám nemůžou poskytovat služby a proto vám zavírají účet. A pak jsou zase lidi naštvaní, proč se to děje a tak dál. No a je to proto, o čem jsem mluvil vlastně, o těch regulacích a tak dál, že vlastně ty banky mají jenom svoji bankovní licenci, nemají kryptoměnovou licenci a krypta se prostě bojejí a berou to tak, že kdokoliv, kdo nějakým způsobem šahá na kryptoměny, tak je rizikový zákazník, který prostě nezapadá do toho jejich profilu a ty účty prostě zavírají, protože to nechtějí řešit. Pak jsou lidi, kteří nevěří své vládě a bance, to je opak toho, co bylo na minulém slajdu, jsou to třeba lidi z té Argentiny. Pro ně to je, protože se ochránějí vlastně tím, že mají bankovní účet jinde, v jiné zemi. No a pak je tady poslední taková speciální kategorie, to jsou lidi, kteří věří bance víc než sobě v otázce zabezpečení. To znamená, když jste jako tady chlapík na obrázku, který hodluje jenom proto, že nemůže najít svůj privátní klíč, tak možná, že je to taky řešení pro ně. No a takže, jak to teda je, banka nebo self-custody? A já říkám, proč ne oboje? A každému podle toho, podle jeho potřeb. To znamená, pro někoho to může být maličko v bance, hodně self-custody a banku prostě využívá na to, aby mohl dělat globálně platby prostě platebními kartama nebo převody bankovním systémem a tak dál. Pro někoho to může být naopak, protože prostě budeme třeba lightningovou peněženku s nějakýma drobákama, která bude self-custody, zbytek bude držet v bance, je to různý. Tak, tím bych to uzavřel, dal bych prostor pro dotazy. Vzhledem k tomu, že jsem to docela natáhnul, tak nevím úplně, kolik máme času na ty dotazy. Máme 2 minuty. Jo. Tak když tak, je tady signálová skupina, kdyby vás něco ke XAPu zajímalo, tak se tam můžete klidně přidat a já tam jsem v té skupině, takže vám můžu když tak na nějaké dotazy odpovědět, pokud to nebudou věci, které jsou vyloženě věci, které nemůžu třeba říkat. Tak, kdo máte dotazy, tak asi můžete dát ruku nahoru a dáme vám mikrofon. Já bych se chtěl zeptat, jak to přesně technicky funguje, když jsem třeba Argentinec a chci si teda uložit nějaký jako PESA k vám a zároveň směnit, tak jako to musí být problém, ne, s těma PESAma už tak jako taky pro tu banku. Jo, typicky, pokud se tady to děje, tak jak jsem říkal, jo, SWIFT používat nebudete. Jo. A Argentinci jsou vlastně hrozně zvyklí na to používat černý trh. Tam je to úplně běžná věc. Jo. Oni směny mezi pesos a dolarama tak dělají v takzvaných caves, jo, což je jako obchod uvnitř obchodu, nebo jako směnárna uvnitř obchodu. Je to takový jako tolerovaný černý trh vlastně. Takže typicky to podle mě probíhá tak, že oni jdou na černý trh, smění svoje pesos už rovnou za stablecoin, a ten třeba depozitujou do zahraniční banky, k nám teda, protože jsme jediná banka, která tohle podporuje, ale depozitujou to třeba i na nějaký burzy a tak podobně. Jo, a těch způsobů je víc prostě, ale jdou skrz černý trh typicky. Jo, díky. To asi už nemáme čas moc, tak kdybyste jako ptali, tak prosím, jako vychyťte. Tak díky moc, buďte si mě tady můžete odchytit, nebo se přijdejte do skupiny a rád s vámi ještě pokecám. Děkuji.